Hezký den tady, Zdeník Steiner. Možná teďka zvažujete, jestli vstoupit do online tréninku Megabusiness nebo ne. A tady tohle video, které se jmenuje Nejčastější otázky ohledně online tréninku Megabusiness, by vám tady v tomto rozhodování mohlo pomoct. Vybral jsem celkem 10 otázek. Tady je první. Kolik času tomu potřebuji ze začátku věnovat? Minimálně 5 až 10 hodin týdně. Pokud ale bude třeba více, tak je důležité si ten čas navíc najít. Otázka číslo dvě. Kolik do podnikání potřebuje investovat peněz? Nad kurz, business? Na proces od nuly po získání prvních prodejů je obvykle potřeba částka mezi 2 a čtyřmi tisíci dolary, tedy 48 až 96 tisíc korun. Tato částka by měla pokrýt náklady na založení firmy, výroby vlastní značky, výroby první várky, produktů, dopravu na Amazon, základní marketing. Otázka číslo 3. Stojí investice do kurzu Megabusiness za to? Ano, nejde jenom o tady tuto vzdělávací část, ale získáváte taky dalších pět pilířů kurzu: mentoring, komunitu, aplikace, týdenní online coaching a vstup na živé setkání. Čtvrtá otázka. Můžu to zvládnout s nulovými zkušenostmi? Ano, stejně ty zkušenosti musíte někde nabrat. V tomto biznesu navíc máte všechno, co potřebujete pro úspěch. Pátá otázka. Musím žít v USA nebo tam jezdit, abych uspěl? Ne, tento business model můžete dělat z kteréhokoliv místa na naší planetě. Šestá otázka. Co když bude jiný člen prodávat stejný produkt jako já? Amazon je obrovský a ta šance, že si dva lidé vyberou stejný produkt, tak je malá. I kdyby se to stalo, ta konkurence je tady v tomto případě dobrá. Sedmá otázka. Můžu si koupit megabusiness partnerem nebo rodinou? Pokud máte společnou firmu, tak můžete mít a sdílet jeden uživatelský účet. Pokud ale jde jenom o vozovkách složení se na kurz s přáteli, tak toto možné není. Osmá otázka. Mám ke kurzu doživotní přístup? Jsou zde nějaké další dodatečné skryté poplatky? Ano, přístup do kurzu získáváte doživotní a můžete se k videím a obsahu stále vracet. A ne, nejsou zde žádné dodatečné nebo skryté poplatky. Devátá otázka. Nemůžu se celý proces prostě naučit sám bez kurzu Mega Business? V podstatě můžete, ale bude vás to stát několikanásobně víc času a ve finále také několikanásobně víc peněz. Proč tedy platit víc a čekat další dobu, když to můžete mít hned? No a konečně, poslední desátá otázka. Opravdu to funguje? funguje a abychom vás přesvědčili, tak jsme vytvořili případovou studii Kávo Baron, kde tento business model ukazujeme velmi detailně na vlastním podnikání a je tam vidět, že to opravdu funguje. Plus samozřejmě jste mohli sledovat naše čísla a výsledky taky v rámci online kampaně Megabusiness ve třetím videu, které se vlastně týkalo té naší případové studie. To bylo tedy vše, já věřím, že vám tady ty odpovědi vnesly trochu světla do vašeho rozhodování a pokud se k nám chcete připojit, tak věřím, že to bude první velký krok na vaší cestě za úspěšným podnikáním na Amazonu.